Přestože nyní je Set vlivnou osobností vzkvétajícího ajonského podsvětí, jeho začátky byly skromné. Narodil se ajonské vastajce, anoxijskému člověku, a jako napůl člověk, napůl zvíře, byl už od samého začátku vyvrhelen. Jeho narození vastajskou komunitu jeho matky šokovalo. A tak rodinu za porušení kmenových pravidel vyhnali. Lidé Ajonie se na tento zapovězený svazek nedívali o nic přívětivěji. Ačkoliv kvůli nechvalné proslulosti Setova otce, coby rváče v místních arénách, si své nesouhlasné názory nechávali pro sebe. I to malé bezpečí, ze kterého se rodina těšila, však zmizelo spolu se Setovým otcem. Ti, kteří při pohledu na mladého Seta dřív drželi jazyk za zuby, si teď s vyjadřováním svého opovržení nebrali servítky. Chlapec byl zmatený a přemýšlel, kam otec odešel a proč se najednou zdálo, že ho pronásledují potíže. Set rychle vyrostl a zatvrdil se vůči posměškům a výhruškám, které slýchal. A zanedlouho začal urážky umlčovat pěstmi. Když se o jeho rvačkách doslechla matka, donutila ho přísahat, že se nikdy nepřiblíží k noxijským arénám, ve kterých bojoval jeho otec. Ale čím víc Set zápasil, tím víc na svého otce myslel. V touze najít toho muže, kterého si jen matně vybavoval, se Set jednou pozdě v noci, když vyšla jeho matka spát, vyplížil ven a zamířil do arény. Ta podívaná ho okamžitě uchvátila. Zástupy noxijských vojáků, kteří sotva dorazili k ajonským břehům, krvežíznivě řvali z tribun kolem něj. Dole uprostřed arény bojovali v lítých duelech zápasníci ze všech koutů světa, všech bojových disciplín a s celou řadou zbraní. Vítězové si odnášeli tučné sumy v noxijských mincích. Když bylo po soutěži, Set se poptal na svého otce a dozvěděl se drsnou pravdu. Jeho otec se ze své smlouvy vykoupil a odešel do zahraničí, aby zápasil ve výnosnějších arénách. Opustil svou rodinu, aby hledal bohatství na druhé straně světa. Set plál vztekem a požádal majitele arény o zápas v naději, že se jeho otec vrátí ze svých cest a stane se soupeřem, který se v aréně postaví proti němu. Majitel nasadil chlapce hned do dalšího zápasu, neboť si myslel, že z něj bude snadná kořist pro jednoho z jeho hvězdných zápasníků. Set ho přesvědčil o opaku. Od okamžiku, kdy zasadil první úder, se parchant se zvířecí krví stal arénovou senzací. Ačkoliv Set neměl žádný formální bojový výcvik, jeho prapůvodní síla a divokost mu to více než vynahrazovaly. Takže i zdatnější soupeře porážel jako beranidlo. Nikdy se nevzdal naděje, že se jednoho dne utká se svým otcem a brzy se stal nesporným králem arény s pořádně naditou truhlou vyhraných peněz a hromadou poražených nepřátel. Set své matce noc co noc přinášel peníze a dárky a vždycky lhal o tom, jak je získal. Jeho zatvrzelé srdce hřálo, když viděl, jak je pyšná na jeho úspěch. Už ho nenutila pachtice kvůli podřadným úkolům. Set si ale nemohl pomoct a pořád si myslel, že má navíc. Být králem arény bylo dobré, ale být majitelem vlastní arény, v tom byly skutečné peníze. Jednou pozdě v noci, když obhajoval svůj titul před rekordně velkým davem, přednesl Set noxijskému majiteli a jeho kumpánům své nové požadavky. Navrhl jim, aby mu arénu přenechali a s ní i její zisky. Když odmítli, Set zatarasil dveře. O pár minut později se dveře otevřely a vypotáceli se z nich ošklivě potlučení noxíci, jejichž skrvavené rty zvěstovali zprávu. Ten parchant dvojí krve je nový šéf. Když byli pořadatelé mimo hru, Set převzal kontrolu nad arénou, ve které kdysi bojoval. Ajoňané, kteří se teprve nedávno setkali s válkou, se hrnuli do arény a platili za to, že mohou ukojit potřebu, kterou ještě před časem netušili, že mají. Set jejich nově nalezenou krvežíznivost plně využil a nashromáždil bohatství a moc, o kterých se mu nezdálo ani v těch nejdivočejších snech. Neboť arénu proměnil ve středisko podsvětní říše, plné hazardu a neřesti. Parchant dvojí krve, který bezkonkurenčně vládl aréně, nyní stejnou železnou pěstí vede i svůj nelegální podnik. Kdykoliv se někdo postaví proti jeho autoritě,
Seth mu osobně připomene, kde je jeho místo. Každý úder, který Seth rozdává, je rána určená jeho starému životu, plnému chudoby a vyloučení. Hodlá se postarat, aby starý život zůstal ležet na zemi. Ještě než se pustíme do povídky ohledně Setha, tak tu o něm mám menší fakta. Jako třeba, že jeho celé jméno je Cedric a mělo by mu být něco pod 30 let, i když ne každý s tím musí souhlasit. Sethův otec je dost možná The Old Timer, což je kartička z Legends of Runeterra. Kdo hlídá kasu? Ptám se. Šerap, ten vyzáblej cápek, co u vstupu sbírá zbraně. Se na mě podívá svejma hmyzíma očima, celý vyplašený, že něco podělal. Rio, dneska je na kase Rio, říká. Dej k němu 2 další, říkám mu. Je to důležitý večer. Lidi budou chtít utrácet. To poslední, co potřebuju, je, aby nějaký bídák stoupil vejdělek. Šerap odkvačí. Za pár sekund se vrací s 2 z mých nejsilnějších ranařů. Když se postaví k Riovi u pokladny, zkontroluju akci v aréně. Je narváno. Až ke dveřím je plno diváků, který nejsou nikdo, který jsou někdo a který jsou tak nějak mezi. Lidi, co nemají nic moc společného, až na touhu po krvi. A tu taky dostanou. Můj hvězdný zápasník, stahovač Prán, se právě zdlouhavě přiloudal na scénu. Vymakaný tělo má natřený celý na zeleno a na levým předloktí má malej puklíř. Když vchází do ringu, aby se setkal se soupeřem, kolem pasu má stočený svůj nechválně proslulej bič s mečem na konci, namalovaný jako zmije. Vyzývatel, nějaký Shuriman, byl to Farel? Jeho jméno si zjistím, až jestli vyhraje. Probodává ho pohledem a až k ramenům má zvednutý ruce, který ho svěděj, aby už mohli tasit ty 2 dýky, co má na zádech. Dorazil jsem kvůli tomuhle přes půlku světa a radši by umřel, než aby mu nějaký místní machírek napráskal. Rozhodčí ringu mávne šátkem a show začíná. Zápasníci kolem sebe kroužejí uprostřed arény. Stahovač, který si vždycky potrpěl na divadýlko, tasí mečovej bič a práskne s ním kolem těla. Je asi jeden z 8 lidí na světě, co to dokáže udělat, aniž by si useknul vlastní ksicht. A rád se tím předvádí. Shuriman, kterýho se ta urážka dotkla, vytahuje svoje dýky. Vybíhá přes ring a mění se ve vír čepelí, který krájí vzduch v nepřirozených úhlech. Stahovač je překvapený, ale z míry se vyvízt nenechá. Vykrejvá dýku puklířem a na chvilku Shurimanovi rozhazuje rovnováhu. Působí to jako věčnost. Shurimanovo tělo je odkrytý, ruce má u pasu a celý jeho trup je úžasně snadný cíl. Jediným plynulým pohybem stahovač sekne svým mečovým bičem protivníka přes hrdlo. Shuriman se hroutí na podlahu v rostoucí kaluži vlastní krve. Dav šílí. Jak na kase? Volám kluky vzadu. Zvládáme, šéfe, odpovídá Šerap. Zatímco se dychtivej zástup valí do vestibulu vyzvednout si sázky. Zpátky v ringu vidím, jak personál nakládá Shurimana na vozejk s mrtvolama. Kousek opodál stahovač slaví s pár fanouškama. Má na tváři takovej ten výraz. Moc dobře ho znám. Není to úleva, není to uspokojení. Leze mu to do hlavy a nebude to hezký. Asi za hodinu Dav odešel domů a kasa je vyprázdněná a spočítaná. Zrovna když přeju dobrou noc personálu, hádejte, kdo mě zastaví u dveří. Je to stahovač. Drží naditej měšec mincí, ale nevypadá spokojeně. Že prej má problém. A je to tady. Ptám se ho, o co kráčí. Zrovna vyhrál jak pán před rekordně velkým davem. Říká, že to je to. Přitáhnul jsem rekordně velký dav. Měl by dostat podíl z kasy. Z mý kasy. Takhle. Já chápu, na čem staví. Na tom samým, na čem jsem stavil já, když jsem to tady celý převzal.
Ale to, že chápu, že někdo chce, ještě neznamená, že mu to musím dát. Říkám stahovačovi, že ne. Pak ten chlap vybouchne. Začne mi říkat, jakou mám kliku, že ho mám ve svý aréně. Víš, kolik lidí na světě umí to, co já? Ptá se. 9. 9. Tak to asi musel jeden přibejt, říkám. Pořád vele pantem, že prej jsem stloustnul a už si ani nepamatuju, jaký to je riskovat v aréně kejhák. Teď už začíná poslouchat řada lidí z mýho týmu. Je mi jasný, že si lidi nemůžou myslet, že jsem vyměknul. Tak si říkám, že je na čase připomenout stahovačovi, kdo je tady kápo a kdo zaměstnanec. Ale on se nedá. Seš jen vyčpělej bývalej šampion v plášti s kožešinou, co říká nám, skutečným bojovníkům, co mají dělat. Říká, tvou práci by mohl dělat každej. To se mi nelíbí. Říkám stahovačovi, že si to můžem rozdat v ringu a že zjistí, jak velký jsem pořád ještě bojovník. V tomhle okamžiku má asi pocit, že už nemůže ustoupit, protože mou nabídku přijímá. Když vyhraju, aréna je moje a všechno, co k ní patří, říká. Přikivuju. Vyčkává. Jako by čekal, že přidám vlastní podmínky. Jako by měl něco, co bych mohl chtít. Já jen chci, aby jsme to udělali před publikem. Necháme si za to zaplatit. Nastal večer zápasu a je tady tolik lidí, že se ani nevejdou do dveří arény. Na kase mám dneska 5 ranařů. Vycházím do ringu. Bubny jedou. Dav hřve a já vidím, jak naproti mně stojí stahovač. Zelenej a zbrklej jako vždycky. Probouzí se ve mně můj vastajský smysl pro slušnost. Říkám mu, že stačí, aby řekl aréně plný lidí, jak velkou chybu udělal, když se ke mně zachoval neúctivě. A můžeme souboj odvolat. Plivne na zem a zuřivě práská svým mečovým bičem kolem hlavy. Neustoupí. Než rozhočí mávne šátkem, stahovač už je na půl cesty přes ring. Šlehne po mně svým bičem a než stihnu zareagovat, ten proradnej parchant mi usekne kousek tváře. Práskne jim ještě párkrát. Nebezpečně blízko mýmu hrdlu. Pak, zatímco se snažím řešit ten jeho dychtivej vrtivej meč, mi vrazí do obličeje svůj puklíř. Přistávám na zádech a vidím dvojitě. Přitáhne si svůj mečovej bič. Souboj netrvá ještě ani minutu a stahovač už si jde pro zářez. To se nestane. Jeho čepel mi ještě jednou vylítne po krku a tentokrát ji chytím. Holou rukou. Stahovač poulí oči z toho svýho blbýho zeleného ksichtu. V žilách mi hře krev. Srst se mi ježí. Slyším, jak mi z koutku úst unikne mírný zavrčení. Pomalu ani necítím, jak mi ta čepel řeže do dlaně, ani jak mi krev stéká po předloktí. Vstávám a přitahuju si stahovače za meč. Strhnu ho na svou druhou pěst. Ten pohyb párkrát zopakuju a můj mosaznej boxer mu mašíruje ksicht na maděru. Když konečně přestanu bušit, vykašle zub a říká mi, že dělám tu největší chybu svýho života. Co to děláš? Jsem tvoje největší lákadlo, říká. Stahovači, prohráváš proti vyčpělýmu, bejvalýmu šampionovi. Kdo by teď na tebe chodil? S posledním zbytkem energie mi vyprskne chrchl krve do tváře. Před bohama a všema. Nemůžu dovolit, aby si aréna plná lidí myslela, že nejsem kápo. Takže toho cápka zvedám za hrdlo a praštím s ním vozem, co nejsilnějc dokážu. Až mu tu jeho nenažranou tlustou hlavu zarazím hluboko do podlahy ringu. Chvilku sebou cuká, pak přestane. Dav to hltá. Pozdě v noci se ještě stavím u mámy doma. Jako vždycky. Už je v posteli, takže tiše položím hezký pytel mincí na šatník a políbím ji na čelo. Probudí se a usměje se, když vidí, jak její hoch stojí u její postele. Když se dotýkám její tváře, všimne si v obvazu na mý ruce. Tam, kde jsem chytil stahovačovu čepel. Ale Setrigu,
Co se stalo? Ptá se celá starostlivá. Nic vážného, jen jsem se říznul na stavbě, říkám. Co jsi dneska stavil, synku? Ptá se. Sirotčinec. Pro sirotky, mami. Říkám, když jí dávám poslední pusu na dobrou noc. Takový hodný chlapec, říká. Zase usíná a v oči jí zvlhnou pýchou, že ví, že její synek má poctivý živobytí.